Právě se nacházíme v bývalém vojenském újezdu Brdy, kde probíhá již 11. ročník soutěže Evropa Sekura. Jedná se o celostátní finále, kde 42 nejlepších studentů z celé České republiky se účastní finálového kola a bojují o postup do Bruselu. Tito studenti museli projít náročnými online testy, museli napsat bezpečnostní analýzu a tuto bezpečnostní analýzu poté obhájit před odbornou porotou a svými dalšími kolegy. A s těmito studenty zde máme mnohá cvičení, která probíhají v úzké spolupráci s Ministerstvem obrany a armádou České republiky. A studenti si tak vyzkouší mnohé unikátní úkoly a zažijou zážitky, které by jinde nezažili. Soutěž Evropa Sekura je organizovaná Institutem pro evropskou politiku Europeum v úzké spolupráci s Ministerstvem obrany, armádou České republiky a dále pak zastoupení Evropské komise v České republice, Eurocentry úřadu vlády a je zároveň podpořená z prostředků Ministerstva zahraničních věcí a Severoatlantické aliance. Na samotném celostátním finále v Brdech se podílejí mimo příslušníků armády České republiky a našich kolegů z Ministerstva obrany také členové Institutu pro evropskou politiku Europeum a společně tady pro 42 studentů najednou působí zhruba 40 až 50 organizátorů. Takže studentům věnujeme opravdu mnoho času a studenti si díky tady tomu celostátnímu kolu vyzkouší širokou škálu aktivit od diplomatických jednání po praktické aktivity pohybu v terénu až po speciální aktivity právě s příslušníky armády České republiky. Dnes mají studenti nastoleny nestandardní podmínky, které se blíží reálu nasazení v zahraničních operacích nebo v misích Evropské unie OSN, které zde připravují právě vojáci z útvaru pozemních sil armády České republiky a z vojenské policie. Zde využívají vlastních zkušeností. Studenti si zkouší takové situace, do kterých by se mohli při případném konfliktu i ve válečné zemi dostat. Často si sahají na dno svých sil a pro některé z nich je to opravdu velká výzva. Akci zabezpečují vojáci útvaru pozemních sil z 13. dělostřeleckého pluku, 15. ženijního pluku, 103. centra civilní a vojenské spolupráce a psychologických operací a současně příslušníci vojenské policie. Pojďte mi pomoct! Já jsem přišel teď na půjdu, pojďte rychle! Základní příběh této mise je, že jsme v Turkmenistánu, bezmyšlené zemi. A konkrétně o provincii Kyrgyzstán se jedná na vládních jednáních mezinárodních. Jde o to, že je zde teroristická organizace, radikálové, kteří se snaží o to odtrhnout Kyrgyzstán a turkmenská vláda, která se snaží Kyrgyzstán udržet připojený vlastně k jejich území. Vládní jednání jsou méně náročné, než jsem čekal, že třeba líp se dohodneme, když člověk toho moc neprobere za tak krátkou dobu, ale tenhle třeba dnešní pochod tak je poměrně náročnější, než jsem očekával. Poměrně jako člověk musí rychle reagovat, až to fakt nečeká. No a běžte, tady nás přijde. Ten Rychle. My právě teď jsme nacvičovali, jak někomu zachránit život v krizové situaci. Docela mě bavilo být obětí útoku a dalo to hodně práce a námahy. Ze začátku jsem fakt se bála, že to nějak nezvládnu a doufala jsem, že to teda moji kámoši mi to uvěří a že je to přesvědčí. A taky jsem doufala, že zareagují tak, jak mají a že mě nikde nenechají ležet a utečou. A jsem ráda, že jsme to takhle zvládli. Překvapená jsem určitě, očekávání to rozhodně splnilo
a jsem ráda, že jsem tady. Vážně dost zajímavých zážitků. Některý teda nezapomenutelný určitě, to je hlavní. A taky náročný, ale přišlo mi hodně zajímavý a taky vždycky jsem se chtěla nějak naučit chovat pod návalem stresu a tlaku a myslím si, že tahle situace nebo tyhle situace a krize to hodně dobře simulují a zobrazují. Ještě kousíče, za chvilku jsme tam. Pojď. Dobrý, ještě chvíle.